Až půjdete kolem budovy Československé církve husitské v Kralupech, která se nachází naproti obchodnímu středisku Říp, určitě si všimněte krásně vyzdobených oken v přízemí. A když nahlédnete dovnitř, uvidíte malé děti, které si hrají v nádherně vybavené herně a jejich maminky, jak na ně dohlíží. Od 16. listopadu tu totiž funguje Albert, mateřské a dětské centrum. Každý pracovní den dopoledne od 8:30 do 12 hodin sem mohou maminky se svými dětmi přijít. Dětem se určitě bude líbit v novém prostředí plném hezkých hraček, zvláště když pro ně bude připravován každé dopoledne malování, zpívání, hry a soutěže a spousta dalších překvapení. Maminky si přitom příjemně odpočinou nad šálkem kávy, popovídají si anebo se budou moci zúčastnit pro ně připravených kurzů. Oficiálního otevření mateřského a dětského centra Albert se zúčastnili představitelé církve husitské, pod jejíž diakonií a misií bude centrum pracovat, zástupci města Kralupy nad Vltavou, tisku a další hosté. Všem se projekt mateřského a dětského centra líbil. Zdá se, že tato penka bude mít mezi maminkami velmi dobrou odezvu. Ředitelka Alberta má v zásobě spoustu dalších plánů. Především je nutné podotknout, že Alberta mohou navštívit nejen maminky s dětmi, ale i tatínkové, babičky, dědečkové i další osoby. A naopak, mohou přijít i samotní dospělí, bez dětí. Zkrátka všichni, kteří si budou chtít popovídat nebo se zúčastnit programu. Do budoucna se počítá s hlídáním dětí a s organizováním dětských oslav, svátků a podobně. V prosinci bude Albert organizovat mikulášskou nadílku. Pro příští rok plánují zprovoznění přilehlé zahrady, aby mohly být děti v létě venku. Dále organizování víkendových a prázdninových pobytů. Důležité je, že v těchto prostorách budou vychovávány děti. Děti předškolního věku a asi i bez velké znalosti nějaké ontogenetické psychologie, vývojové psychologie, víme, jak ten věk předškolní je nesmírně důležitý a že to, co vtiskneme těmto dětem do jejich vědomí, tak v nich vlastně zůstává jako určitá základna pro jejich budoucí chování a prožívání tohoto světa. Já věřím tomu, že zde budou erudovaní vychovatelé, kteří s plnou odpovědností přijmou na sebe to veliké poslání, aby naplnili ten čas, volný čas dětem, nejen tak, že je tady budou mít fyzicky přítomné, ale že je povedou k té kultivaci jejich toho duchovního života.